Lidi, my jako do té doby jsme nic netočili. Je to teď 10 dnů. A teď jsme zase sami. Ano, ale chtěli bychom vám říct. Babička nám všechno řekla, my jsme si nic nepamatovali. Ona taky ne, protože to neviděla. Tak nám řekla, že po 30 minutách nás tam našla. Jak tam ležíme. Myslela si, že jsme byli mrtví. Doufáme, že se nám to nikdy nestane. Ale bohužel, jsme tady zase. A sami. Já se strašně bojím, takže už prostě se Kameru bojím. držet nebude a budu ji držet já. Jo, a budu tady s kamarádem, takže vždycky, když jsem doma sám, tak jsem tady s kamarádem. Jo. Což jsme si řekli, že budem bydlet tak jako nějak, budem kamarádi velký a budeme si navzájem naštěvovat. On nám totiž půjde na prázdniny a domluvili jsme se, že už k nám půjde rovnou tečka. Tak jo, nám nezbývá nic jiného, než se dát do toho. Doufáme, že se nám už nic nestane. A my jdeme prozkoumat to, kde jsme byli a kde se to všechno přihodilo. Jo, a abyste si nemysleli, že je to naplánovaný, tak my to točíme, protože jsme sami doma a bojíme se. A tak to točíme. Možná vyjde i nový video normálně doma, u nás doma. Jo, ale a teď abych to dopověděl, točíme to, aby kdyby se nám něco stalo, tak ono se to vypne po nějaký době automaticky. A proto vlastně jste viděli to video a právě proto my to natáčíme, aby to lidi viděli. Aby viděli, že se mají dávat pozor a i budíš, kdyby se nám něco stalo. Aby. Tak jo. A aby to někdo viděl. Nebo prostě... No prostě... Aby ten, kdo to řešil, viděl. Tak jdeme. Počkat, já si převezmu kameru. Kamerčička. No, můžeme tady mít i ruku, máme ji prázdnou. V jednu držím selfie tyč. Jo, tak zatím budem zaměřovat na trampošku. A štěstí, že tady nic není. Co? To bylo. Bože. Vždyť byl ten míček tady. Byly tam tak 2. Jo. Jdeme se podívat. Víte co? Protože se tam na to místo strašně bojím. Fuj, co to je? Radši to zahodím, jo? Dám si to do kapsy. Jo, radši, proč to tu? Protože se na to místo bojím jít. Budem radši tady, prosím, kámo. Já to chci prozkoumat. Tak jo, jsme tady. Ještě jednou říkáme, že tu nemáme žádného kamaráda. Klidně se podíváme i tam za to. Nic. Tak. A teď radši nebudeme mluvit a půjdem. Já taky. Tohle video nebude moc se střihama. Ale tam to taky nebylo ze střihama. Jenom potom, co jsme to viděli, tak jsme tam dali hodně nechutný kousky. Ano, takže jsme to radši vystřihli, abyste to neviděli. Jo, a teď se jdem podívat tady k tomu poli. Co jsem tam byl, protože to bylo jako kdyby někde Cesta? vyšel z toho pole. Ale já se teď zase začínám bát. Mám blbý pocit. A vždycky, když mám blbý pocit, Tak se něco stalo. nebo stane. Víš co? Hele, obilí. Nech ho bejt. Ty jsi říkal nech ho bejt, ale já ho utrhl. Teď ho netrhal. Jako kdyby mě to někdo podal. Asi tu máme špatný signál. Počkat, podíváme se. Vždyť tu máme asi několik čárek signálu. Kámo, víš co, aby jsme se nebáli, budeme hrát na schovku. Jo, pikám. Tak jo.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20. Tak jo, jdeme na to. Co to? I kill you. Kill you. Marťo, kde jsi? A? Co jsi zbral? Slyšel jsem nějaký kill you. Radši to teďka... Takže lidi, jsme tady zpátky. Jelikož jsem viděl nějakého divného chlapka a vypadal jako nějaký fuj blázen. No, štěstí, že jsem si tenkrát zapomněl v kapse tu GPSku. Zapojil jsem ji teď do mobilu. To víte, no. Co to je? Nevím, ale Krásné jabloně, ať ti ukážem to. Arr! Ježiši, radši jdeme pryč. Ty jabloně jsou nějak nebezpečný. když se něco... A, taťka je tady. Když se něco ukáže, Víte co? tak je by to tady ukončíme, protože k nám přijel taťka. Jo, Čau. takže už se nemá co stát.